Měl parádní kariéru, fotbalista Andrej Rudy 52, slavil titul s Ajaxem Amsterdam, dlouhé roky se mu dařilo i v německé Bundeslize a reprezentoval i Polsko, během kariéry si vydělal miliony korun. Níze ale došly a Rudy si musel hledat na stará kolena práci. Nyní pracuje pro odtahovou službu, na podzim nastoupil do nové práce z hráče a později trenéra se stal řidič odtahové služby, která zaměstnává dalších 260 lidí. Dříve jsem si myslel, že v životě nebudu dělat nic jiného, než jen hrát fotbal. Byly to obtížné fáze, když jsem si uvědomil, že mám dělat něco jiného, než fotbal. To mě bolelo, řekl německému deníku Bild Andrej Rudy, který v Bundeslize odehrál 134 zápasů a dal 14 branek. Naspořené peníze časem zmizely, a s někdejší slávy se žít nedá, když mě lidé vidí v pracovním oblečení, většinou nic neříkají. Prodavačka v pekařství mi prozradila, že se jí zákazníci ptají, jestli jsem to byl opravdu já, když odejdu z krámu, usmál se fotbalista, pro kterého nebyly finance nikdy na prvním místě. Není dobré, že je ve fotbale dnes tolik peněz, pro samotný sport je to špatně, já jsem hrál srdcem a ne pro peníze, dodal Rudy MS v hokeji 2018, program a skupiny větší než témata, VIP sport, fotbal, Bundesliga, peníze, práce.